Tak dobrý den. Samozřejmě, když jsme dneska zachraňovali ten bod až v 90. minutě nebo na konci toho zápasu, tak jsme zklamaní. Jsme zklamaní z toho, že bereme jenom bod. Myslím si, že dneska jsme byli jednoznačně lepším týmem, akorát jsme si to určitýma věcma zkomplikovali, takovýma těma detailama. Myslím si, že jsme do toho zápasu dobře vstoupili. Olomouc de facto neměla vůbec nic, akorát se uchýlila k nákopům za naši obranu. Jeden z těch nákopů jsme vyřešili prostě blbě, když jsme to odkopli jednoduše do autu, z toho pak pramenili dva rohy. My jsme z toho jednoho rohu dostali prostě úplně nepochopitelně gól. Vlastně to byla jediná střela na bránu Olomouce. My jsme tam pak po poločase prostě chtěli udělat nějaké změny, myslím si, že druhou půli jsme se zlepšili, bohužel jsme neproměnili tu penaltu, další ten detail, prostě, který ten zápas lámal. Tím jsme si to prostě stěžovali a nakonec, když jsme neproměnili ani tu šanci Adamem Vlkanovou, která prostě byla tutová, tak už to vypadalo, že třeba Olomouc tady uhraje ty tři body, ale myslím si, že by to bylo absolutně nezasloužené, takže jsem rád aspoň, že prostě jsme tam dotlačili ten jeden gól, ale říkám, dneska jsem zklamaný z toho výsledku, hlavně kvůli těm lidem, kteří byli skvělí, a myslím si, že dneska jsme byli jednoznačně lepším týmem a Olomouc jsme přehráli ve všem a ty detaily, které prostě jsou, a my jsme nebyli důslední tak, aby jsme ty góly dali, protože jsme si vytvořili šance, nedali jsme penaltu a proto dneska máme jenom ten bod. Tak to je. Díky za zhodnocení, prostě byly vaše otázky. Honzo. Já jenom tam, protože já bych se ptal na ty penalty. Kdo bude kopat příště, nebo jak to vůbec prožíváte? Tak jak to prožívám, není to nic příjemného, že jo? Tak jako ty s těma hráčima se o tom bavíme, jestli tu zodpovědnost prostě na sebe beru, tak jako narovně, že očekávám, že to prostě bude koplý jinak, ne takhle. Tohle to prostě je špatně, že jo, protože tam se lámal prostě ten zápas, ale určený byli ty hráči, je to o té zodpovědnosti, Kody je kapitán, vzal to prostě na sebe. Bohužel jí prostě neproměnil, no, tak to je. Je to třetí penalta v této sezóně. Jak říkám, jsou to ty detaily, které pak rozhodují ty zápasy. A v těch my jsme dneska byli špatní, nedáváme ty branky, proto jsme tam, kde jsme, a proto dneska bereme jenom ten bod. Protože Olomouc se tady nezmohla dneska na nic. Díky. Vítku. Ještě navážu teda, jak teda vlastně se dospěl k tomu, že si vzal míč Petr Koryš. Bylo to tím, že kapitán chtěl to vzít na sebe, protože on kopal poprvé v lize penaltu vlastně. No, tak samozřejmě nám vypadl Ben Sapilař, že jo, který kopech, není tady určený nějaký, nebo není to jako ten Spielmacher, který by prostě to vral na sebe, jako tady byl Radič a tyhle ty kluci, tak tady dneska jako není, takže ty penalty kope Pilka. Samozřejmě už jsme neproměnili Ondra Mihálik, Adam Vlkanova, který na tom hřišti byli, teď jsme se o tom bavili, Kody prostě řekl, že příště půjde, na tréninku je proměňuje, samozřejmě je to úplně co jiného, cvičí je. Plus tam byl Lukáš Čmelík, který dneska byl k dispozici, Kody to vzal jako kapitán na sebe, chtěl prostě tu zodpovědnost na sebe vzít, což prostě zase je třeba ocenit, ale pak když tu zodpovědnost beru, tak musí to kopnout jinak. Řeknu to prostě na rovinu, musí to kopnout jinak, ne takhle. To je špatně. Ještě se teda vrátím k tomu inkasovanému golu. Nevypadalo to úplně standardně, že prostě propadne přetažený míč, šel jsem teda nohou, že jo, ten soupeřův hráček. Kde tam byla chyba, nebo vyčítáte někomu něco tam? Tak vyčítám to celý té obraně, samozřejmě nemůže tam takhle propadnout, že ten míč letí malým bápnem přes celou bránu a na zadní tyči, nebo ještě za zadní tyči nám to tam hráč dokopne, tohle se prostě nesmí stát, zase na druhou stranu je to snad první gol, který jsme ze standardky tady dostali, já si dopamatuju, že někdy to tak je, dneska jsme si vybrali takový den blbec, jak říkám, Olomouc tady z minima vytěžila maximum, to mě mrzí nejvíc, protože jsme dneska byli jednoznačně lepším týmem, přehrávali jsme, ale chybí tam ten detail, ty prostě v té poslední třetině není tam ten důraz, prostě tam bychom chtěli, aby ty kluci zatím víc šli, aby jsme ty zápasy uměli rozhodnout, protože jestli máme 21 střel, jestli máme takovýhle tlak, tak prostě musíme ten zápas překlopit na svou stranu a ještě nedáme penaltu, to prostě za mě chyba a mrzí mě to hlavně za ty lidi. Díky.
Matěj. Vlastně Adam Grigar byl ten, který zatím nakonec šel. I v těch šancích předtím, tak zpětně neměl spíš on nastoupit do té základní sestavy? Nebo jak jste se rozhodovali před zápasem? Tak já, my jsme se nerozhodovali před zápasem, my jsme se do toho šli, měli jsme nějaký ten plán, protože Adam se připojil k týmu až ve čtvrtek, že jo, byl na nároďáku, připojil se až ve čtvrtek, my jsme celý týden něco cvičili, věděli jsme a chtěli jsme mít zase variantu, že můžeme něco změnit, což se prostě potvrdilo. Jak říkám, určitě to nebylo o tom, my jsme si měli poradit a my jsme měli prostě situace, které jsme měli vyřešit, měli jsme tam penaltu. Šanci, kterou měl Adam Vlkanová, tohle to jsou situace, které musíme proměnit. Takže pak samozřejmě jsem rád za to, že ten gól dal, protože vlastně tam šel, dostal center, šel tam hlavou, bylo z toho břevno, pak to tam prostě dohrál. To je, takhle si představuju, že prostě ty útočníci by zatím měli jít za tou brankou, takže jsem za něj rád. Je tady s náma malou chvíli, ale je to teprve na začátku, jo. Takže jsem rád za ty jeho dva góly. Který dal, samozřejmě dneska nám to pomohlo k bodu, ale dneska jsme ztratili. Tak to je. Díky, Honzo. Cítil jsem na ten závěr, jak se teda prožíval po té šanci Vlkanovi, čas se krátil, byl ten hlavičce hodně emotivní, tak jak se to u vás všechno jako mlelo? Tak mlelo se to ve mně, že jo? Protože samozřejmě, já to řekl, my na tom tréninku a s těma klukama se o tom bavíme a pracujeme na tom, protože víme, že to je naše slabina. To je prostě říct, to je třeba říct, my nedáváme ty branky, dáváme jich málo, ale my si ty šance vytváříme, my jsme dali v Karvině 4 tyče, dneska jsme nedali penaltu, už jsme dali 3 penalty, my jsme mohli být daleko úplně někde jinde. A teď je to i o tom, aby ty hráči k tomu prostě takhle přistoupili, jo? To musí prostě být, musí být větší hladovost, takže samozřejmě to prožíváme těžko, protože to jsou ty detaily, které pak rozhodují ty zápasy, tak to je. Je samozřejmě, že neproměníte takovouhle vyloženou šanci, tak to víte, že to není nic příjemného, takže pak nakonec jsem rád, že tam doklopneme aspoň ten jeden gól, ale v Karvině 4 tyče, dneska jsme dali penaltu a myslím si další 2-3 tutovky prostě jsme tam měli, takže a bereme ze 2 zápasů 2 body. Myslím si, že nás razila produktivita v tomhle, v těch 2 zápasech. Díky. Tome? Jenom napadá, neříkal jste si pak třeba, že to chtělo tam tu čerstvou krev poslat o trochu dřív, protože v opule to byl Dancák se Samkem. A pak tam přišlo to střídání. Jsme se moc v té první půli jsme se moc nedostávali jako do nějakých gólovek. Jako ta jejich obraná lajna hrála docela dobře, ať už to bylo rychlostně nebo centrama. A pak mě přišlo, že to největší oživení tam přišlo s tím Juldou a s těma klukáš kolem ty 70. Jestli to třeba si neříkáte. Tak já si myslím, že prostě my jsme tam do toho hned šáli jako Dancím o poločase, pak jsme šli vlastně hned ty střídání, co tam byly. Měli jsme to prostě takhle v plánu. Já si myslím, že i v prvním poločase jsme tam měli situace, kdy si myslím, že jsme to měli vyřešit líp, ať už to byl Vlčák, ať už to byl Čmelda, kdy prostě tam byly situace jedna na jedna s Králem. Měli jsme tam spousty zakončení, spousty standardek, který jsme dneska nekopali dobře. To je třeba říct, jo. Takže měli jsme si tímhletím pomoct a my jsme měli v plánu, že pak chceme udržet tu intenzitu a že změníme ten rytmus té hry těma klukama, což se, myslím si, povedlo, jak říkáte, ale zaznou stranu říkám, kdybychom třeba proměnili tu penaltu, tak ten ráz toho utkání byl prostě jiný. To jsou ty detaily, které pak ty zápasy rozhodou, že ta penalta nás taky trošku přibrzdila, že jo? To prostě tak je. Jak je těžký rysnout ty penalty do té kabiny reagovat z pozice trenéra? Je to o sebevědomí, je to o tom, že ty kluci musí mít chladnou hlavu a proměnit to. Takže ono asi se těžko něco dá vytknout, na druhou stranu vás to strašně mrzí. Tak mrzí mě to, jo. Samozřejmě hrál jsem ten fotbal, vím, co ty kluci prožívají. Proto říkám, že jestli na tu penaltu jdu, beru tu zodpovědnost. Beru na sebe tu zodpovědnost a musím být prostě přesvědčený, že ji dám. Jo. A když to řeknu, my jsme všechny ty 3 penalty kopli to, že ty hráči nebyli přesvědčeni, že ji dají. Takhle to řeknu, protože pak jim nemůžou takhle kopnout. Jo, to za mě jsou ty penalty špatně koplí. Jak se říká, že penalta se dá chytit špatně kopnout, tak my jsme opravdu špatně kopli, ale všechny 3. Peru se s tím, to je samozřejmě, je mi líto i toho Koryho, že on tu zodpovědnost dal na sebe, ale jak jsem tu řekl, jestli tu zodpovědnost beru, musím to uklidit. Tak to je. Díky. Nějaké další dotazy? Pokud nejsou, tak poděkuji vám, poděkuji trenérovi a mějte se zatím pěkně. Mějte se hezky, naschledanou.